Takže zdravím vás u dnešního videa. Dneska bych chtěla mluvit o tématu souzení druhých. Nechápu například, proč se souzejí lidi podle toho, co poslouchají, podle vkusu, nebo dokonce podle toho, jak vypadají, jak se učej. Lidi, pro Boha, řekněte mi, určí vám to, jaký ten člověk je? Určí vám to? Sami si položte otázku, dělám to? Určuju lidi podle toho, co poslouchají, jak vypadají. Ano, děláte to, děláme to všichni. Dělám to dokonce i já, ale co jsem zjistila, tak většina takových těch nadělovaných frajírků, jo, mluvím těm například ze třídy, tak jsou úplný hlupáci. Sice IQ mají možná veliký, ale neumí ho využívat. Chovají se prostě jak naprostý debilové, když to takhle řeknu. Jo, zdravím vás, takže si to užijte. Myslím si, že tohle je úplná kravina. Pokud prostě člověk se oblíká, jak se oblíká. Oblíká se tak třeba proto, že je mu v tom hezky, že prostě je to pohodlný. Takže vás prosím, nesuďte lidi podle toho, jak vypadají, jak se oblíkají, co poslouchají, nebo prostě podle jejich zájmu. Prostě nemůžete soudit člověka, když ho neznáte. Znám spousta lidí, když to takhle řeknu, vypadají třeba jako já, nebo proměnutím i třeba hůř, protože nejsou tak hubený, ale ty lidi jsou mnohem lepší lidi, než nějaký hubený top modelky. Protože ty lidi vědí, mají svůj názor, dokážou si svýho prosadit a ty lidi vědí, co třeba chtějí dělat. Umí toho mnohem víc. A jelikož to nemají lehký, jsou mnohem rozumnější, prostě chytřejší celkově. Takže lidi, prosím vás, opravdu se zamyslete, protože jestli chcete soudit lidi podle toho, jak vypadají, tak si myslím, že moc kamarádů mít nebudete. Protože co si budeme říkat, každý má svoje chyby. Takže děkuju, mějte se u příštího videa, čau.